Pan opice! Tohle si užiju! Tohle jsem myslel. A jinak, Rezino, to jste mohli, jak se dá říct, vidět na Nikolandonu, anebo na nějaký... A nebo na nějakých webových stránkách online. Neboj, co panik... je? Řekl jsem Nikrodeon. Ale je to taková televize, jmenuje, to je ta stanice. Já vím, nebo já tam... Ahoj, to jsem já, Fénix, a vítám vás na kanále Hlavní Blue Shadow u hry Legend of Korra společně s Milounem. Ahoj. A ještě s Rezinou. Ahoj. Game. A užijte si komiksovou jízdu. Yeah. Ale měl bys to komentovat. A já... Čemu pak se Rezinka směje, no, povídej. Já se nedokážu soustředit, když to bylo hodně čtvrta. Rezino, uklidni se. Já na tohle nemám. Fenix, se můžeš tady... Já taky ne. Tak prostě mají používá tady větry. Jinak chci upozornit... Jo, vypni si mikrofon! Hlavně chci hlavně upozornit, že tato hra nemá titulky, takže žádný titulky, omlouvám se. Myslíš, ty titulky tam hodíme sami. Cutscena! To jsme si teda užili. Nej, snad přerazím. Já jenom zapnu. Tak, kdo z vás viděl ten seriál, stejně jako Fénix? Tak určitě ví, co... Jsem... Taky určitě... Jsem... Ticho! Tak určitě ví, co je tohle za scénu. Co je to za scénu? Já neviděla všechny díly. Řekni Fénixovi. Fénix tu není, má vyklý mikrofon. Vidím to. Tak jdem. Jdeme na to! Takže jak jsem říkal, jak říkal Fénix, hrajeme Legend of Korra. Jdem bojovat, bum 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 bum, ratatatata, normálně, jdu do točáka. Tenhle díl bude první smát. Neeeeee! Co se stalo? Fénix vypnul Skype a mě to skodilo hru. Chceš vidět kouzlo? No to umí oheň. Já vím, ale jak když to budu odrážet, tak ho můžu schodit tamhle toho vzadu. Jej. A teď končí ten vzadu. Když neporazím tady ty dva vepředu, ale porazím to nejdřív toho vzadu, tak pak budu mít ulehčenou hru docela. OK. Tak co? Pošleš na mě ohýnek? Jo, pošleš, výborně, tak... Ježíš, ale já to posílám na toho vepředu. Já nechci sejmout hlavně to... Já nechci sejmout tohodle, co je vepředu. Proč? Protože když ho sejmu, tak se ta hra jakoby už posune. A to by mi to pěkně zkazilo. Ne! A já. Jsi umřel? Ne, jenom jsem se posunul trochu zpátky, protože jsem vůbec neudržel. Jednoho máme z krku, jak se postaráme ještě od tohohle, tak teďka bych si chtěl jenom změnit tady to a bum, posunem se dál, hop. Tady vrátíme se zpátky u zemí. Ano, hrál jsem asi první půl hodinku, což... OK. Takže on už prostě... Jako, nevím, co tu přesně je, vím, co mám dělat tady. Protože tady jsem se trošku naučil aspoň něco.
Ne, ne, žádný ohýnek. Ne, žádný disk. Proč, když je to Fenixovo video, tak vůbec nekomentuje? Je to Fenixův kanál, on to nekomentuje, to je jednoduché. Dobré, posunuli jsme se dál, máme 20 vteřin. A my je musíme porazit, jo? Což asi fail nám. Protože jsem udělal chybu. Jinak pokud vidíte, tak to neumím hrát vůbec. Aha. Musím ho dostat ještě dál. Sakra, přepni! Dělej, mám 3 vteřiny! Když s tím... A, myslím, že jsem prohrál. Jop! Takže první fail. Jak je smutná. Nevadí, jdeme na to znova. Protože my to dáme. V této epizodě bych se chtěl dostat aspoň přes 2 kapitoly, což je tady ten prolog mini a první kapitola. Což by bylo hodně fajn se přes to dostat, přes tady ty 2 věci. Ano, tamhle o toho jsme se postarali. Jinak rozhodně mi dejte vědět do komentáře pod Fenixovo video, jestli byste chtěli vidět natáčení GTA nebo MTA, což je modifikace do GTA San Andreaska, a mohli bychom se třeba zahrát reálný život, nebo DayZ-ko, jako myslím to vážně, opravdu, že v MTAčku, pokud ho teda někdo hrál, tak rád přijmu pomoc od něj, nestydím se přijímat pomoc od lidí, protože opravdu, pokud někdo má, tak v pohodě. Ano, je to netradiční na poníkovském kanále Legend of Korra nebo takovýhle další. Ale tamhle toho vzadu se zbavíme, sleduj. Lidi, omlouvám se, až jsem zpátky. To je v pohodě, hey. Já jsem zatím řekl nějaký základní info. A možná budeš mít v komentářů napsaných pár věcí, ale tak to je v pohodě. Nemyslím nic... Aha. Nic prostýho, že jo, Rezino? Možná, ne, on říkal se nic prostý věci, já to napíšu do komentářů. Ne, já to říkal kdo? Fenix, si budeš věřit Rezině, nebo mě budeš věřit? Holkám se dá víc věřit. Ty! A tímto jsme vyhráli duel! Jo, a to znamená, že jsi! Co to znamená? Pěkně těžký duel. Fenixi, samozřejmě, co jsem říkal, tak to byla sranda. Tak si to užijte dál. Tyjo, proč mi to strašně připomíná Minecraft? A proč mi ten týpek připomíná opici? Okej. Okay. Tak jo, dokončili jsme první kapitolu. Jej! Tak se dám vrhnout na druhou. Oh, já tomu týpkovi, co tam byl, ten starý dírek, tak mu budu říkat pan opice. I'm afraid your vengeance is blocked, Avatar. You won't be able to fight your way out of this. Tak jdem na to! Jak to, že nemá magii? Jo, takže ty šípy to sebrali, ale teď jsem to nepochopil, protože ve seriálu to vůbec nebylo. Nevím, ale jelikož nám sebrali magii, tak jelikož to, tak... Smrtičku. Tak to bude takový zajímavější. Pan opice! Co máš pod s tou opicí? Já nevím, oni hrozně podobný opici, tak já mu říkám pan opice. A jedna logika, Mikey, proč ti to připomíná Minecraft? Víš, jak tam byli... tam jsou kostky. Ne, víš, jaký prostříleli, že jo? No. Tak to mi strašně připomíná Minecraft skeletony. A jo no. Jo takhle. Že tě prostě dokážou pěkně projebat šípama. Jo takhle. A vlastně říkal si lidem, že to je netradiční japonický kanál Korra. Wow, přesně si zopakoval, co jsem teď trpí, že jo, Reze? Možná, neřekl to. O, pan to dal na zlato! Víš co, přesně... Pan tady trošku trénoval. Ne, netrénoval.
Jo, pardon. Ne, vůbec neříkal, že to tady hrál půl hodiny. Vůbec to neříkal! Vůbec to neříkal, ty před chvilkou vlastně. Ale já jsem měl pravdu, Rezino, dá se ti věřit víc než Majkovi. Já tě snad předazím, Fenixu. Jinak, jsou tu dva speciální obleky v této hře. Já ke každému obleku napíšu jeho kód, který je na počítač. Pokud teda máte ještě na něčem jiném, jako je třeba Xbox nebo další platforma, tak to tam bude taky, takže v klidu, takže... Rezino, ne! Ticho budeš, já ti jinak přerazím. Začíná to na R. A končí I. Ticho! Majku, řekni mu něco, prosím, jinak s tím tady začne říkat. Jen povídej, Fenixu. Ne! Ne! To máš za to. Jo! Hashtag Fenixův kanál bude v popisku druhej. Ne! Jo, jo, už to řekl, už to musíš dát, jo, víš, co je smutný, že to bude na jeho kanále. Ne, jo, jenže on je problém vždycky, on vždycky řekne, kanály, jich najdete v popisku videa a vždycky tam uvidím jenom datum, kdy to bylo vydáno a to je konec. Jenže já do popisku pak něco musíš přidat, Fenixe, abys to udělal zajímavější, tohle si užiju! Tohle jsem myslel. A jinak, Rezino, přidal jsem tě do doporučovaných kanálech na mém kanále. Poši, co, what? Takže když půjdete na Fenixův kanál, tak tam najdete i Rezinku. Jo, jenom... Ne, neříkej mi Rezinko! Ticho, ticho, můžu se točit. Jenom, aby ne, promiňte lidi, říkejte jí Rezi. Jenom abych byl přesnej, lidi, ne, tak fuj, tady nahoře, fuj, ne, nikdo mi tak říká, tady v té uličce je truhla, ve který najdete předmět typu B, potočku, někdy tam najdete něco jiného, pokud to hrajete po druhý. Hashtag já to po druhý nehraju, určitě ne. Jo! Majky, jak se má říkat Rezině? Nevím! Rezina! Rezinko. Ne! Budeme jí říkat Minecraft. Fenixík! Ne! Je, tak mu řík, tak teďka já radši budu sticha, protože se snažím hrát. Tak to komentujte dvě dva a nesnažte se zabíjet. Kouzlo, kouzlo, modrý, hele nakladňák, bum bum bum. Jdeme dělat teror na město. Tak co, jak se... Ukradli mi nudle, pomoct, ukradli mi nudle! No truhla. O tý jsem nevěděl. Jdeme ukrást Reziny poklady. Re? Ne! Ano, vím, že chceš říct Rezina, to je v pohodě. A dost. Ne, začíná to na R. A chválí se to. Ne! Majku, řekni mu, prosím, Majku, Majku, prosím. Já mu nic neřeknu, smůla. Ne, Majku, prosím, řekni mu, a toto slovo neříká. Dobrý, tak tuto truhlu neotevřu. Já to neřeknu ve videu, lidi, domyslete si. Pardon. Začíná to nebo končí to super, a tvrdý i. To končí a super, oni se tady objeví. Jo, netvrdí. Tady se objeví rovnou týpci, takže další... Mám to myslet celý. Ne. Víte, co je vtipný? Tenhle je ten nejpomalejší duo, co jsem kdy dělal. Ale tohleto si nejvíc užívám. Rezino, když mi odpustíš toho Fenixík, tak to neřeknu. Dobře, odpuštím ti Fenixík, ale Fenixík ne. Co? Řekl jsi Fenixík a já říkám Fenixík, takže jsem ti to odpustila, takže teď už to říkat nemůžeš. To mě platí, to nebylo. Pozdě Fenixe, už to řekla. Jo! Jo, tak jo, já si jdu něco udělat, já jsem... Ne, já, lidi, prosím, prosím, opravdu vás žádám normálně, zachraňte mě z tohohle pekla. Tady se člověk snaží točit a oni se tady budou řešit normální problémy svoje. Pojď chlapče, dej mi. Dej mi jedna, bum! Fenixi, ty si vypl zase mikrofon. A to si jde něco udělat. Dobře, jdu mu něco napsat. Já se normálně jednou asi půjdu zabít z toho.
My musíme zmlátit pár lidí, no. Už umře, no, výborně, teďka musíme jít tudy, protože tady je truhla. Pokud chcete truhly, tak prostě koukejte přesně. Yeah! Prosím! Koukejte. Kreténi jsou tady. Fénixy. Dělej, nebo řeknu to slovo. 3. Juk, chlapče. 2. Rezino? Ano? Budeme spolupracovat konečně. Jak to myslíš? Komentovat. Jako komentování. OK, hop, skočilo jsem, troskočil jsem, já nevím. O, oh, hele, nějaká... Je to ženská! To je jedno, to je portál, je, hele, musím pryč, protože proto utíkám zpátky, nevím proč. Hele, nějaký ninja. Omlouvám se, špatná cesta, musíme tudy nejdřív. Tak za chvíli tam potkáme bubáky. Jipí, doufám, že tam bude někdo z Resident Evil. V druhý epizodě se podíváme na kapitolu 2 až 4. Potom se podíváme na 5, 6, 7, 8 a pak už půjdeme jenom takový ty... Jak byl takový ten fight na začátku, jak jste viděli? Jak jsem tam umřel jednou? Tak ten bude... Ty budeme dělat taky. A nejlepší, že ta hra... Je na půl, jak se dá říct, ze seriálu a půlky si domysleli tvůrci. Což se mi líbí. A nějaký filmečky, který uvidíte zfilmovaný, tak nějaký jsou použitý ze seriálu. Třeba ten souboj byl ze seriálu. Mě jenom jedna věc na Residentu mrzí to, že to není vůbec strašidelný. Jenom lidi, jenom vás chci upozornit, že já budu určitě potom se vracet ještě do dalších kapitol, což vám budu točit, to bude bonusový díl. Ve kterém vlastně budem... že jo, prozkoumávat tady ty takový ty místa, jak jste viděli, třeba tam byla ta zeď s ohněm a takovýhle. Jo, No, dořekni to, já to potom řeknu. Že tam se budeme vracet jenom proto, aby jsme vlastně jakoby zjistili, co je za tou stěnou. Na takovýhle věc. Jo, tam kam jsme chtěli jednou jít, protože se zbál, co? A kdo mluví o Resident Evilu? A vlastně Legendo Cora má nahradit Resident Evil, protože my ho máme skoro dohraný a máme jenom kapitolu 1. Tak tohle nás zatím nahradí, než budeme mít kapitolu 2. Ano. Takže pokud dáte 5 lajků, tak budeme vědět, že máme udělat další díl. Teda další díl, co kecám. Legendo Cora. Pokud dáte 5 lajků, tak udělám další díl, pokud dáte 3 lajky, tak mi to stačí k taky dalšímu dílu. Já tady nepotřebujeme přímo takovou tu úžasnou. A udělám jednu věc. Ne, vy můžete odpovědět později, aspoň uvidíme, kolik lidí se na to podívá. Bude zajímavý určitě. Já to zase budu hodit. Vy jste nás třeba překvapili tím, jak jsme hráli tu hru z Google, jak se ta hra jmenovala z Google? Paní Pac-Manová. Ano. No, tak to, tam jsem ani nečekal 6 lajků, tam jsem čekal 1 lajk. To je jedno. Lidi, jste nás hodně překvapili. Jej, a teď si užijem tu nejlepší scénku, protože po nás budou motorkáři. Jej! Motorky jsou hrozný. Viděl jsi to taky. Cože! The fuck? Tak pojďte ho šanci. Bom. Rezina, ty nemáš styl, tyjo. Ne, ty jeden. Já mám radši Ferrari, já mám radši jiný věc. Tohle je Ferrari. Ježišmarja, proč se Rezina, to máš jako kluk? Tohle je Ferrari motor. Chovám se jako každý normální člověk a jako každá normální holka. Jasně, od ní je zajímají nějaký auta. Chceš něco vidět? Já byla v Itálii, kouknout na Lamborghini, stačí ti to? Jako fakt? Ano, jako fakt. A mám ještě tušku Lamborghini. A mám i spoustu fotek z Lamborghini, kterou vám neukážu. Počkej, Lamborghini. Protože tam jsem já. Já to neumím vyslovit, to je značka auta, nebo co to je? Jenom, abyste věděli, co jsem právě udělal, tak jsem se healnul, protože mi docházelo života, já nechci zrovna tady zase umřít. Stejně jako předtím. Tak jsem se healnul pomocí lahvičky, která se vám otevře po této kapitule. Jo, a ještě menší premiéra, budeme tady tu hru můžeme komentovat rovnou 3, jako v Resident.
Jo, takže to nebude takový blbý, že to budou komentovat jenom dva kluci, takže to bude komentovat i holka. A to je kdo? Takže ty jsi kluk, jo? Fajn. Na blbou otázku blbá odpověď, stejně jak to říkal náš učitel, už si vyčerpal svoji jednu blbou otázku. Já toho učitele miluju přímo. Já myslel, že tam pozvete ještě někoho jinýho, že to mluvíte o tom takhle. Rezina nás nechápe. Bum. Chápu, možná. Ale tady ten chlapec na mě vyskočil. A tam kdo to z mě napsala, tak si odpust! Prosím, vyskoč na mě, chlapče, pojď. Prosím, skoč na mě, ty. Já jsem to ještě ani nedodělala, počkej, já to dopíšu, počkej, jdu to dopsat. Tak a my... Ne! Už to tam dávám. Jenom lidi, abyste viděli, co se teďka bude. Ne. Pokud znáte aspoň Avatara, tak on měl takový to lítající zvíře, tak Kora má tady svýho přerostlýho pejska. A jdem si užít trošku Subvajsur! Já to myslím vážně. Doufám, že si užijete Subvajsur tady s Nagou. Jo, a pokud jste... Pejsek. A pokud jste fanoušci tady toho seriálu, tak to jste mohli, jak se dá říct, vidět na Nickelodeonu, anebo na nějaký... A nebo na nějakých webových stránkách online. Neboj, co je? Řekl jsem Nickelodeon. Ale jak se to taková televize jmenuje, to je ta stanice. Já vím, nebo já tam když tak napíšu přesně to jméno. No dobrý, tak tě opravil, tak nebo, ty jsi řekl trošku špatně, víš, já jsem se mu zasmála. Tak paní chytrá, řekněte, jak se říká správně Nickelodeon. Nickelodeon. Pokud vidíte, tak tady je vidět hodně prvků Subvajsur, proč ne? Příští díle nechci být, buď s Rezinou sám. Počkej, Fenix, ale tak jako je to tvůj kanál, ty tady musíš být. A mě tady Rezina štve! Říká mi, že Nickelodeon! Fail. Ne, Rezino, paní chytrá, řekněte, jak se říká Nickelodeon. Ne, kdo z vás řekne Nickelodeon první, budu na vás hodnej. Nickelodeon. Tak jo, na Rezino jsem hodnej. Já to ani říkat nebudu, protože mám... Haha, Majku, haha. Já se snažím celou dobu komentovat, ale já to budu muset snad i přetočit. Ne, já na to... Mně se nejvíc líbilo, jak jsi naboural do té zdi, to bylo nejlepší. I ta Naga normálně to vzdával s vás dvou. Ale musíš si půjčit tu lepší ze seriálu, tam je chytrá. Já se nebudu půjčovat nějakou ze seriálu. To by mě ještě tvůrci zabili, kdybych si půjčil. A nebo jí Rezina vycvičí. Takže mi ji pošleš, jo, Reze? Jo, Ne! Je to velký pejsek. To je jedno. Se kterým se dá lehce nabourat, protože s ním neumím. A teď to přeskočím. Rezino, jak se ti slíbil, na tohle ti nic říkat nebudu. Takže, jak jsem říkal už předtím, já to dám i nakonec, ještě před outrem. Tak napište do komentářů, jestli ano nebo ne. Protože Fénix by pro mě nic takového neudělal. Co zase? Co mluví? Neposlouchejte ho, to si teď zrovna vymyslel. Já nemyslím nic teďka ohledně Kory ani tak, ale jakože bys s tím nesouhlasil, proto to nebudu říkat znova. Řekni to. Pozdě. Tak. Rezino? Já si to nepamatuju, slibuju ti to, já si to fakt nepamatuju, co říkal. Tak jo, já uteču a udělám. Ale ne, já to fakt myslím vážně, já si to fakt nepamatuju, co říkal. Majky, co děláš? Nic, poslední věc, kterou si ukážem, jsou tři věci, co se přidali. Že první je obchod. Co udělal?
To se ptáš mě? Jo, ptám se tebe, on mi to nechce říct. Slibuju ti ze svýho srdíčka, z mé hlavy, z mýho mozku, z čehokoliv, že si to nepamatuju. Můžete mě už nechat konečně hrát. Tak jo, tak já nebudu komentovat. Já to chci dopovědět. Ale ne, já to fakt si nepamatuju. Já to chci já to chci dopovědět. Tam těšen. Takže poslední tři věci, co si ukážeme, jsou obchod, kory místnost a kolekce. A ještě si ukážeme čtvrtou věc a to je zlobivý Mike. No, tak první věc teda je tady obchod, ve kterém se za duše, které jsou vpravo nahoře, si můžete kupovat určitý věci. Pokud dokončíte třetí kapitolu, dostanete tady na výběr tyto tři věci, speciální hluby. A ten obchod se nachází v údolí duchu. Tam jsou mrtvý duše. Tak, tohle to je druhá věc, to jsou místnosti, ve kterých si můžete dávat různé věci takhle do slotů. Jako jsem se třeba třetím slotem healoval, protože je to healovací voda. No a taky si tady můžete měnit outfity do hry. Takže tady první outfit normální Kora. Tenhle dostanete za dohrání hry. Speciální kód je to, já nevím, jak se tenhle outfit jmenuje, takže vám asi neřeknu jméno, ale přidávám určitě kód, nebo jako secret code, díky kterému ho můžete získat. A pak je tu jeden ještě, díky kterému který získáte po dohrání hry na extrémní difficulty. A pak je tu tenhle ten, který je taky speciální, který se mi teda osobně moc nelíbí. Ten byl ve seriálu, ale byl ještě větší. No a nakonec tu teda je kolekce, ve který sbíráte teda věci, které normálně najdete v těch truhlách. Mm-hmm. A pokud je nasbíráte všechny, tak dostanete achievement. Všechny jo, a jsou ještě hodnocený A, B, C. Takže já tady mám zrovna dvě tady ty. A ještě jednu věc. A za to, než, jak se dá říct, projdeme další kapitoly, tak se nám odemknou ještě ty tři elementy, které jsme ztratili. Živly vlastně, promiňte, živly. To znamená, že oheň, vzduch a voda. Země. A země. Okay. Vodu máme už. Aha, ok, sorry. Hodná. No, já myslím, že pro tento díl by to stačilo. Jako takový přivítání do Legend of Korra. Jestli se vám to líbí, podpořte nás lajkem. 3 lajky bude další díl, 5 lajků. Natočíme minimálně tak ještě 2 epizody. Pokud jich bude 6, natočím všechny 3 díly. No a to je asi tak všechno, takže ahoj! Zatím ahoj. Čau!